Pokaždé, když se studentů ptám, čím by se chtěli živit, minimálně polovina z nich zvedne ruku na pozici manažera. Ve skutečnosti ale tyto lidé většinou neví, co to obnáší a ani si nemůžou být jistí, že mají předpoklady k tomu, aby tuto pozici vlastně splňovali na potřebné úrovni. A to bylo hlavní motivací k projektu stínování manažerů. Musím poděkovat zejména hospodářským juniorům, že nám umožnili tady tuto myšlenku realizovat ve spolupráci. No a dozvuky myslím, že jsou pozitivní na obou stranách, pozitivní ze strany studentů, protože studenti velice kladně hodnotí to, že měli možnost se setkat s manažery, že s nimi absolvovali jejich jednání, dokonce některá ta jednání byla i v zahraničí. To znamená, že studenti velice hodnotí tuto záležitost, protože je to určitá praktická zkušenost vidět to, co ten manažer absolvuje v praxi. Spokojenost byla mimořádná, troufám se říci, že jestliže tihle dva studenti jsou reprezentativním vzorem ekonomické fakulty, tak absolventi této instituce vzdělávací se rozhodně nemusí o svou budoucnost bát. Ze svého pohledu majitele společnosti a jejich hodnotele bych velmi rád pochválil kvalitní práci studentů, zejména jejich píly, jejich pracovitost, drive, který měli, pečlivost, s kterým prostě se zhostili nějakých drobných úkolů a hlavně ten zájem. Jejich kreativitu, oba dva mě velice mile v tomto směru překvapili, jejich disciplinovanost a to, co by potvrdila zvláště má kolegyně Markéta, jejich neuvěřitelnou pracovitost a píly. Rádi bychom ještě projekt posílili o projektovou práci studentů, aby si mohli vyzkoušet nějaké případové studie. Nikdy jsem v takovéhle firmě nebyla, nikdy jsem neviděla, jak takováhle firma funguje. Tak tenhle ten projekt mi přiblížil vlastně, jak podnikatel si rozloží celý den. Vlastně jakým způsobem Martin vlastně tu firmu vede, jaké má vlastně vztahy jak s těmi zaměstnanci i s těmi klienty a jaký vlastně důraz klade na tu důvěru. Výborná zkušenost.